pojede taxíkaní. A to nějaký tyho slečny, ty jo, to nějaký slečny. Počkat? Kamarádičku, jak jsem byl na starečky, tak se mi líbí každá. No neutíkejte ty veště bajzny, no to asi, no mluvím na vás, ty vole, nedějte, že mě neslyšíte, kurva. No na tebe mluvím, kočando. A tak si se už nevím, nemáš si nejlepší věky za sebou, ale tak, ty vole, jednorázovka. Minutku, kurva, mě to nejde otočit.